Teďka mám před sebou pana Zálešáka, velice známého samozřejmě horňáckého zpěváka, a jeho vnučku Šarlotku, která nádherně zpívala tady na zpěváčkovi horňáckém před chvilku. Šarlotko, řekni mě, kolik je ti roků? 9 roků. Ale ty žiješ, kde ty žiješ? Řekni, ty nejsi ve Velké, nežiješ, že ne? V Uherském Hradišti žiješ. A jezdíváš semka za dědů? A ty zpíváš jako po horňácku a máš horňácký kroj, to znamená, baví tě zpívat? Trošku tě baví, aha, to tě bude bavit určitě čím dál víc. A řekni, či je to kroj, jestli tvůj, nebo pošťaný, nebo po komon je ten kroj. No. Když tak ti děda může poradit. Můj. Tvůj, a ty máš svůj vlastní kroj? Teda, ten ti sekne. A ještě jako bráchu máš, nebo ségru? Sestru. A ta kolik má roků? 13. A řekni, viděla jsi dědu někdy na horňáckých třeba zpívat, nebo on teď poslední dobu, já vím, že nespívává, čula jsi ho někdy? Mm-hmm. A jak se, líbilo se ti to? Jo. Vážně, on má takový, že jo, vysoký hlas, jako on to vytáhne vysoko. No a co tě tak baví ještě kromě zpívání, čemu se věnuješ? No, baví mě nejvíc balet. Balet! A kde chodíš baletit? No, do Zušky. Do Zušky, výborně. A kdo vás tam vede, jestli si pamatuješ tu paní učitelku? To nevadí, ale baví tě prostě baletit. A co tak baletíte? Nějaké labutí, jezero nebo něco moderního? Tak různě. Různě. Mhm. A jak dneska si ti to vyšlo? Jak co myslíš? Měla jsi trému nějakou? Jo, měla. A jak jsi s tím byla spokojená, s tím výkonem? Dobré. Hodně, dobré. Hodně, výborně. A řekni, jakou písničku jsi měla? Keby jsem já měla Křídelka orlové. Jo, a zaspívaj kousek, no. Keby jsem já měla Křídelka orlové, keby jsem já měla Křídelka orlové, preletěla bych já presto šíre pole. Ano, nádhera, nádhera. Co říkáte tomu, pane Zálešáku? No, byl jsem spokojený, opravdu no, skoro překvapený, že vyšlo jí to dobře. No. Ano, no a řekněte mě, gený, nebo zpívá se s ní hodně, nebo jak, hodně jak to, že takový má, nádherný hlásek? Má na ten zásluhu syn, on je takový, to je šo, muzikant trošku. Ano. A baví ho zpívat, no tak on to svůj tak hodně dělá. No. Ano, a řekněte mě, on je jakoby, vy jste ho vedl nějaké zpívání? No, tak on hrál i na klavír a potom na husle, když jsem ho nutil, aby hrál, tak to on až teď se do toho dal později prostě, ano, no tak jasně, tak trošku se snaží prostě, aj na kytaru, na banjo a na harmoniku a tak to takový ano, muzikant. Ano. No ale je to pro vás samozřejmě veliká radost, jo, tak samozřejmě, že mám z toho radost. No. Ano, no a řekněte mě váš zpěv, jak to špatné, vypadá? Špatné, zatím se to nelepší a tak mě to chybí, no ale bohužel, zkoušám to, nedaří se to spravit, no ano. Bohužel. Ano. Takže možná teďka, než byste vyspívával, tak možná budete poslouchávat vnučku zpívat, je to, přejde aspoň, to prostě z generace na generaci. Aspoň tak, no, tak doufám, no, ještě máme však další tady, Simonka má 5 roků, ta by taky mohla tak začíná ano. zpívat, má výborný sluch, no tak uvidíme, jestli tam ještě něco bude. A ještě se zeptám, myslíte si, že dává to dětskám ten zpěv něco, protože víte, on řada děcek od zpěvu odchází, věříte tomu, že by to mohla vydržet, bavit, mohla by dál zpívat? Já si myslím, že má štěstí, že je v Hradišti a tam opravdu chodí do Hradišťánku, chodíš, že? Aha, no a tak, že to opravdu tam jako jsou podmínky velice dobré v Hradišti pro to. Ano, takže ano. Doufám, že to... Že i do dospělostí to prostě vydrží. Že to bude mít pokračování. No, Ano. Tak hodně štěstí vám přeju a všecko dobré. Děkuji.